tohle to určitě nevšimne, ty vole. Máď, to byl blbec. Aha, to byl ty. To byl blbec, on si něco nebo jako nevšiml, mi chceš říct. A teď dva. Právně se vzdalujte, že? No, jsi někdo tam tykáš, jo? Když mám 4 HPčka. To se nebo můžu jít zabít. Popravit nějak jednoduše. Ach jo, to není nic. Ah, ty díky, počkej, to si prvně do ruky. Já teďka jsem měl 4 HPčka. No, jsi řekla 17. Nebylo. Beton, a G je beton, je to na beton. No jo, taky jsem poznal teďka. Je to na beton. Počkej, to je nějaká reklama, ne? Je to na beton. Jsem pomalej, hejte mi! A na to. Jak už se štve. Doufám, že ti nepraskne z toho života. Ježišmarie, já ale ti ví, sako. Zase tady kuhne muhaha. A zase jedu zpátky muhaha muhaha. A kam to letím, nevidím, nevidím. Já letím do země daleké. Ježiš, to je vždycky tak. To je sráp. To je sráč, no. On hlavně musí kempit. Ježiš. Co je? Hezky letím za tebou a vždycky na opačnou stranu. Letníka. Letím pro tebe. Já před ním. Dobrý. Aha, to nejseš ty. Bože můj, trošku se uklidněte, hoši. Jsem jenom jeden, až se budu umět rozdvojit, tak klidně můžete jít dva. Já jsem se zasekl na bydu. Jsem na tebou. Tak pojď. Co si trefíš, vole? Střiž jak divoký, já střílím po jednom náboji, ty se ti sama trefíš. Zásada, jeden náboj se stejně musí jenom trefit. Takže jsem kabel debil. Jak úplně všichni oba dva tam kepíte. To by připomínalo z jednoho videa takový, jako... Aha, ty už vylečíš za mnou. Já z 27 HP. Ale ty používáš ten blbej sur, vole. Ty HP mi nechal. You are idiot, you are idiot. Jde, teď se sadím, už to dochodí, už to dostanu. Tak mi zabiješ. Já musím jenom zjistit, odkud to ten magor zase střílí. Se jde u tebe, ne? Ne, tady je, tam je, tam je. Kde tam je? Tady za surfem, jde. Vidíš mě jak letím? Teď jsem nad ním přímo. Aha. Tady je. Jo. Tady. Tady nás máš, tady je, tady je, tady. Snaží se střílet a nejde mu to. Ti, vysoko, vysoko, vysoko. O, to se dělá! Já, ty vole. Já nevím, jako jsem mám cíl. Tak to je cíl. Čekaj, nebudu střílet, koukám nozdy, jo. Jo, odepisuješ malý. Yes, sir. Jak, já už jsem úplně slyšel, jak jsem vystřelil. A to teďka kašlu na kalku, teďka nic nejde. Už se nejíbeš. Tak. Ne mě to je prase. Počkej, jak to říká Gogo? Nech mě prasa. Ty jsi také prasa. Prasa, pojďte mě. Připoj.
chtěl jsem vyskočit. Ne, voláš tam dál. Uvidíte, pozvám. Něco seš? Něco jako, o něco dál říká furt, a jej nerozumím. Ona tady mluví o dámě, máme tady nějakou dámu. Já nevím. Au. Možná, že i jo. Už mi nějaký z vás ten gentleman poslal. Like a gentleman? Motherfucker. Motherfucker gentleman. But sex, but sex, but sex. Ty vole, on už je 8, ano, je 8, je určitě nějaký lifestyle nebo nic jiného. Ne, musí prostě končit. Fuck. Co? Zítra je pátek normálně, jak kdo se těší na pátek? Já. Jak se to vezme? Jako, kdybych to měl vzít v pojmu volno, tak jo, super, ale škola ještě trošku by trošku v tom zaostává. A co ty jebí, jak se těšíš? Jo, ty máš tanečí! Kde ten debil je zase? Taneční? Jo. Co to je? Ode bude tancovat u tyče. Prostě pro amatéry kurzy tance asi 14 chvílek straček. A už co? A už je aspoň něco. No, už mám 6 tanců, no ale nevím, jak se jmenuje. A všichni jsou u tyče. Umím jenom válce, čašu a další názvy si nepamatuju, ale se tancuju to. Ty vole, představující, vole, jako kurva. Čače. Čača, čača, čača. Jsi česká směje, vole, ty vlasy, vole, v šatech, na podpadkách, tancovat, pod prdě. Já bych hodil hubu. No, když jsem si zlej nohy, mě bude ještě teď normálně, pak já necítím prstu. No ty vole, já bych radši nešel, abych radši ty... Jak moc jsi musel vytáhnout, no. Ávo. Já jsem na učeba hraje. Takovej noob. Se může jít rovno zahrabat. Ty vole, a to je asi tady neprodloužená od 8 do... od půl 8 do 12. Aha, to seš ty. Já tam chcípnu, ale zachraňte mě někdo. Že jsi nemocná, ježišmarja, ne? No, rodiče, ty vole, tyhle, já si říkám, že se zlomím nohu a oni, ty vole, mě o ty dobu hlídají. Nebo ruku, ty si mohu. Nemá zlomenou ručičku! Ty vole, to se nějak zlepší v slavepečkách, ne? Jsi že se, ty vole, jebo... Já se tady jezdím po mapě, vole. Kdyčka nám už odešla na taneční, budeš zbrat dělat ča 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 ča. Přes tanců, další papi, že zítra budu umět už 8 tanců. Tak to bude i salsa. Nevím, ale rozhodně si to pamatovat nebudu. Se skalíš tak, aby si... Ještě ty kluci, vole, my to musíme dělat zrcadlově, než si to učíme, to je taky záhul. Ty ten kluk, ty vole, ten to taky neumí. Ty vole, to jsou... To je vtipný. To je komický. Vždycky přijde vkalka do toho, do prostřed podi a pravda. Ča ča. Ne, my jsme byli na 150 a uprostřed, ty vole, jsme tam všichni, že jo, nikdo to solově netancuje, když byl, ale to by si zlávala nohu radši hne. Ča ča. Prvně, ale tak to není. Prý ča ča, ty vole. Lepší by byla salsa. Counter Strike Force. Čača, čača. Teď se někdy zatancuju, jo, to se potěší. Nebo že by tam tancovali ten. Natoč video. Harlem no Shake. To určitě. Musíš se opět tak posránit tvé kolena úplně rychle, anebo pomalu, rychle, rychle, pomalu, pomalu, rychle, rychle, tyvo. To jsem byl. Au. To tam chodí, tam jste s tím mikrákem v tom Hinsku a jenom. Čača. Pomalu, Co se kalkne na tvůj čačabu? Mám ten bíl.
Na draku v černu, jo. Já ti chtěl dát no zoom. To jsou Afgan, ne, to zkuju Afgan. Já vím, ale challenge to je. A ty chceš nahrávat? Ano. Ona chce být let's playerka. Chci dělat i vlogy, ale... Co ty děláš vlogy? Ale kámoš pro mě sama skvěla. Vole, budeme dělat návody, jak tancovat. Čečo. Dočí, dočí, přijde FK, kakej. Čečo, tady FK. Tohle je teda prostě špěná. Až tak jako mi dej klidně odběr jen tak prostě. No já bych ti dal, ale... No, tak si mi najdí normálně vadí, když je vám FKlka. Krasátko, chro, Ale já mám 1-2, to je hrozně. Chudák. Chudák. Čača, teď. Čača, A to mám v hlavě. Čača. Já s tobou musím zkusit, jestli to vůbec ještě. Jo, při každým kilu takhle říct. To zkusím. Proč mi to vždycky zašedí? Nevím, jestli se přehodil se zbrání. No. Dáreček, já mám dáreček tady. Taky dostáváte dáreček. Jo, občas se objevujou. Ale jde na to spamu u vás. Já 3 za sebou. Tam je drak ještě. Ne, to já nežsem. Já jsem úplně někde jinde. Ježiš, ještě jenom mapa, jdeme ten ten. Tak si ten najde drany. A najdem jde dran. Čača! Tak ten na tvé mě stela, každý jde tři míny. Chudou! Načí, prosím tě. Včera ty vás jsem si mám vytrhala nervy, dneska ty vás si vytrhám uši, vám. Počkat, jak se vytrhávají nervy. No to asi jak bude, no. Čača! Já to ví. Ježíš, jak tady jste dělal, to já nenahrávám. To jsem měla rychle. Dobrý, zapla jsem to teď, takže nikdo neuslyší, tak mě... Čo ti kurva chci? Mama soužila toho, nech mě nechce! Ježiš, já vás nesnáším. Vás měli pod kamerou, tak vás postřelím tak. Doufám, tak si nepřijete, aby vás potkala. Čača! Já si vám potkala. Au. Jo, tak zítra od 6:30 do 10:00 si tady říkejte čača a vzpomínejte na to, jestli to přežiju, že jo? Čača! Ježiš, už je to... Už je nesmrtelné. Už je to ohraný. Čača. A my si rádi hrajeme. Čača! Čača! Pojď! Co? Pojď! Ty jsi mě našel na to minutu. Nebezpečná. Ještě ne. A to si říkal, co jsi říkal, vole, to ustav. Čača! Já chtěl knepovat, teďka. Ach jo, co jsem vám udělala, já jsem hodná, teď s váma hraju. Dobrý. Já mám nějaký dedra, zahrám si dedra. Máme tam minigame si zase. Je někdo. Ne. Já mám 8-3, já jsem už. Lidé lítají, to není fér. Uj. Kde je někdo? Jdeme zase ty minigames. Peťan Games. A Peťan Games? Ti to YouTube pošlu, počkej. A ty máš YouTube? Ne, ty vole, jak ty jsi si dala odběr. Ale jako myslím jako... Já nevím, jak to říct. Channel jako no. Celkově? Nahráváš videa? Ne. Ne. Děkujem. Vždycky FKK. Čau. Je to starou fotku. Jo. Tak to začátek, vole. Čus, čača, vole. Čus, čača. Yeah. Oh. Oh. Rajdeme, si tam. Je, 6 odběratelů. Whee. Wow. Čača. A to nic nenatáčí, to je dobrý. Jsou kámoši. Ale ty vole, já tady našu superu a super. Udělej se, kamaráde. Udělej. A ty. Kolik má sledující furt jenom 120 OMG? 120? Ale bože. Začuješ mi, co mám za oblíbený videa? Co?
Co to? Cože? Nerozumím tomu. Můj odběr je 99. Co to je za bazén? Co se děje v bazénu? Čača. Peť já mám nový video. Orka! Čača! Peť má nový video. Ne, dobře. Dušte si kouličky, jdeme dnesko. Ne, to je určitě říká čača, držte si kouličky. Jsem koukl na začátek na ten ten. On má moc dobrý intro do náhodou. Teď no, ale... Jo, má. Prima auto si dává. Repental, ty ohlášky, ty vás zde sníhu jak debil, fakt každému slovu, co řekl. Jo, to je Morava. Vy už jste vybrali nějaký ty videa, tu hru? Rypáčkovo dobrodružství, jako viděli jste to. Hej. Rypáčkovo dobrodružství? Hej. No. Dámy a pánové, tady už video končí, protože jsme přišli úplně na jiné servery a už to začalo vypadat trošku úplně jinak, tak zde to je víceméně zakončené. Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte ho případně lajknout a dát odběr, pokud se vám video líbilo. A hlavně nezapomeňte, že víceméně každý odběr a like podpoří mou tvorbu a pokud budete chtít podobná videa, zkusím to ještě jednou udělat. Tak se zatím mějte, čaute a šťastné a veselé když tak.